to musíme vyhrát. Řík. Waffenmeister. Jsem Waffenmeister, ti hovorím. Hoří se šéf, ty vole, a celé té maršky. Já jsem šéf skvady, ve které ty neseš, protože jsi připojil na tu druhou. Se když tak přijel, že tady máme volné místo. Já se mrknu, kde ty seš. Čurva. Mlčím, já se k vám můžu dát, dobré. To je špina. Bacha, bacha, bacha. To tady lítá. Celkem je málo. Už jsou u vás nebo ještě ne? Jo, se spavnul u mě, už seš u mě. Jo, vyskočím tam ty vole do palby. Proč oni? Tady nikdo nestřílí, neboj. Ty vole, koupil jsem to! Ale ještě žiju! Uteč! Jako fakt jsem teďka někomu dal headshot a on to přežil a zabil mě? To fakt? Tady nebudu. Tohle smrdí špína, ty vole. A už tam cvalo nalevo. A jich tam celkem nemálo, těch špín. Ty vole, já jdu doprava, tam nikdo není. Jo, ale chodí a vlevo. Ty vole, kurva. Piči, co to zase je, kurva, tam jich jak sraček už. Jsou v zákopu. Jo, toto pěkně začíná. Máme v zákopu ty zmrdy. Waffen mají třeba, ale celkem to tady dostáváme, ba. Ty jsi zase, ty jsi napravo. Protože tady nikdo není a napravo. Waffen majstra. Ty vole. Do píče. Jsou tady tři, vole. Běž do hajzlu, ty kundo, vole, vyskočí a zaskoku mě trefí od boku, to jsem fakt jako, ne, toto jsem potřeboval do piče. Piča. Co v prostředku někde, ty špíny skurvený, maděry šukající. Hlavně, že tu máme snajpera, vole. Asi tak, vole. Piče. Ty co, vole, já si beru Luger a fuck off. Proč mi to dalo, vole, předsazeně před náš zákop, tak jdu do našeho zákopu. To dá, když nás vystřílí určitý počet, tak nás to začne spawnovat dozadu. Co krysty. Ty vole, ale ne, mě to spawnulo před náš zákop, ne za náš zákop. Však jo, před náš. No, to je problém. Čas čekačka, vole, půlminutová. No jak asi z dopíče? Už utočíme? Ještě ne, ještě. Čekat jo? No jo, protože nám obsadili ten zákop, ti kurvy, takže utočíme na ten náš. Píč, ty vole. Bacha vlevo. Je, proč nemůžu trefit? Zaleze za to ten zmrt. Bacha, bacha, bacha. Jo, vyskoč, vyskoč, ty kreténe, dobře to mlčí a dodělal. Bacha, potřebuji přebít, kurvy. Jestli jsi to byl ty, tak je tam jo, ještě byl. Jeden. Já jsem mi zlugroval. No, no tak je tam ještě jeden. Uhni ty špínost, tam co je s náma, já jdu zkřesat. To si děláš mrtku. On tam leží přímo, vole, v té mrtvole. Já tam hodím artilérii, já se s tím nebudu srat. Já jsem se to zase spawnul do prdele. Ty vole, tak já jsem se spawnul, kámo, tak 4 km za tím zákopem. No čím víc decháme, tím na to spawnuje dál, no. Já to spawnul do druhého zákopu. Ty vole, tak asi 5 km, ne jenom 4. Protože už utočíme, my nebráníme teďka. Takže já vím, že utočím, ale stejně ty vole, ty dálka nemůžu doběhnout ani na 3 sprinty, vole. No, no. Válka není pěkná.
Ty vole, tak to jsem skurvil, jak jsem mohl toto. Nevadí, nevadí. Je nás dokonce o jednýho víc než těch zhrdů, takže bychom to mohli obsadit teoreticky. Si držte koulíčky. Teď no. Čurák, on stojí nad zákopem, to je hajzl. Zabil tě vyblím. Vyblí, voblí, vablí. Toto projedeme, to je otřes. Špino. Jo. Jo, jasně. Mhm. Je tam vyjebany s kulometem, ale on někde nebo možná napravo. Já jdu napravo. Tu zákopu, ale bojím se tu. Zkus ten zákop projít na pravou stranu. Ty jsi machr. Beru si pistolku. Výborně, výborně, výborně. Další frit. No vole, tady incestí dva střílí a po sobě. Pochopitelně to spavlo až do našeho zákupu zadního, protože proč ne? Jdu za tebou, Frici, nemusí se ohlížet, neboj se. Dve, doběhněte do toho zákopu, už konečně jsme tu pořád jen ve dvou s Fricem. Co myslíš, že se snažím udělat, ty vole? Kdyby mě furt nečadili ty zmrdi, tak to už dávno jsou. Do prdele, to koupil dozadu, vy tu nikdo nejste do prdele. Pič. Výborně. Jsem byl jen 12, nás oba dva vole vyčadili, jak jsme zdechli, no. No tak jo, ale když já od tvojím jdu z našeho zákopu a dostanu vole tečku od nějakého čuráka, co je u nich v zákopu, tak jako... Parchanti. Co složíte? Jsme zase vyfasovali incestím, vole. Už to tak asi bude. Se vrátil. Vás budem čadit, vyčup. Jeden. Ještě tam je někde druhé. Co na to vysral, vidím. Druhé dostal jenom hit a přežil to, protože Allah. Do piče. Granát, běž. Jo. Půl hodiny zdrhám před tím granátem, už ho mám kilometr za sebou a ještě mě zabije. Okay. Tak to se vyplatí. Asi budu chodit zprava, jeden čurák. Tam podmínil ten granát. Jo, zprava jich jak na sranech. Vlevo to je celkem klidný, takže napravo. To je náš frit, už jsem se lekl. Napravo to vypadá docela špinavě. Skoro bych se nebál říct, že i plesnivě. Smrde. Jo, on byl zakempenej parchant, jo, dobře. Co chceš? Ach jo. Kurva, teď jsem vystřelil ještě před tím výmrdancem, co zas toto je za sračky? Se zkusím na tebe spawnout. Karbinier. Tak ty špino jedna nečistá. Kurva. Jo, jasně, já jsem... Ej, on vidí, vole, on není vidět za horizontem, ale mě může zastřelit, vole.
Kurva, oni tady nějak hodně chodí, jo. Je to začíná srat. Začíná se hrát celá ta zaspíčená krytatka. Tam snad bude chvilku klid. Ty vole, hodím tam artilerii a ty čuky tam přestanou chodit. Ještě mě to někdo utlačuje, ty vole, něčím. Moc předsazuju. Hoď tam celé, vole. Dobrý, už můžu. Pič, pič, pič. Ča. Do tam dva nebo tři. Mhm. Prdele, nemám nabitý. Tak, zmrde. Druhý zmrde. Nebudete tady chodit, ale to je můj bunkřík. Špiny jedný, špinavý, prochcaný. No tam další. Kulometčíka jsem teďka vysypal, co šel do zákopu. Dobře ty. To abychom se jenom tak nezbavili. Ale zabil mě pistolník. Špinózník. Ty vole, dej tady jak psů, kámo. Kde? Vleva. Vleva? Vlevo, úplně vlevo, a jich tam bylo asi 6. No vpravo taky, ale. No tak to jsme v prdeli. A je, sniper tu střílí od boku náš. Tože může. Už to staví do zákopu. Ty vpravo to furt není dobrý. Ty vole, borec tak to ne, borec od boku mě tak zabít to ne. Piča, už je máme ty vole v zádech, je to špatný. Vpravo protekli, protože já jsem byl jediný, kdo to tam ty vole je kryl. Já jsem kryl celou tu levou a stranu a než jich a došlo 6 a já dva vystřílel. Takže. Z těch 6. Zase Luger. Špina, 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 špina. Kde ty chodí vyšpíny, jo? A ty jsi snama dobrý. Už byl asi jenom napravo. Teď už to jenom a napravo. A na levo už nikdo není. Kurva. Jsem ho zabil a ten zmrzr nahodil granát. Co tam schovaní za rožky napravo. Vyšpíněný špíny. Jo, koupil jsem to od Feedmeistera, jasný. Ziegmeister? Ale to nebudu hrát. Jo, borec jde vole z opakovačko a do 4. Taky dobrý. Tože mohlo. Máme kulometák jak nad zákupem naším. Jistý, až to bolí, ty vajti naši. To je ta kunda plesnivá. Taková incest party, to jsem ještě neviděl. Jo, koupil jsem to výborný, dva sušky na mě, hajzli lidi. Tak si ho zákopu, rychle. Tak mu pomož Nemo, vole, Nemo 30, funguj, běhej! Nebo to jenom stojí vole v zákopu, ani nepohne bouchačko, jak by byl seklej. Nebo se to vysral, šel někam na hajzl, ty vole, oni to obsadili. Jo? Je píči toto. Má tři náboje, dobrý.
docela dobře zakempenej, tak někdo dondíte, jo. Počkejte, zkusím najít, jo. No, pochopitelně, že mi to spalo úplně do piče někam. Kurva. Dělej, dej tam ten pásek, bo ještě někdo doběhne, jak jsou prdeli, jo. Incestium Aldera, ty vole. Už ještě někdo doběhne, ty jsme tu jenom čtyři, vole. Já už jsem na cestě. Mlčí, jsou on the way. Si nedostanu zase nějaké ty vole lucky shot nějakého vyjebanca. Lucky shot, no jo. Máte někdo kolimátor? Kolimátor? Taky. To skoro náš ještě chvilku, oši, čtyři jsme tu, pojďme. No, vím, že jich tam naskákalo do toho našeho zákopu dalších 10. Ty vole, to bylo půl sekundy a bylo to naše. No, už je to v prdeli, jsem umřel já, protože už... Píč, ale já tu na ně číhám takovou dobu, vole, on se zvednul, ale akorát doběhne, vole, to možný. Byl krásně zakempené, víš? Já jsem tě tam viděl. Seru vám na osnáče. Tu, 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 tu. To je pěkně v hajzlu. To je náš a tři a po našem, taky dobrý. On se stí, no. Právě to vypadá dobře celkem. To je kurva, když jsem na něj ostřelil. Pič. A zatím se oba v kladním skóre, což je zajímavý. Tam je prošpiněnec, to je náš. Máme momentum, to už kurva musíme obsadit. To tady prošpiněný. Já jdu taky zešpinit, ty vole. Ty vole, jich nás v zákopu celá armáda, to už musíme vyčurácí. A napravo to vypadá ještě plesnivě. Dobrý, dobrý, paráda, synci. Tak si nabij, ne, ty kreténe. Ty vole. Tak vole, skurdupel jeden. Když jsi náš, proč po mě střílíš, ty kreténe? To špína. Jako dobře, taky jsem po tobě možná jednou, dvakrát vystřelil, to bylo tak symbolické. To byla jenom propaganda. Ano. Ty vole, jsem ho trefil fakt od boku. Ale jsem se postral, když jsem ho viděl. Ale. Už bych málem střílel po těch našich, jo. Jak jsou pořád zvyklé za spojence a střílel v donácku, tak tyhle teďka svrbí. Odkud chodí, jo, chlapci cigánští? Já nevím, já jsem proběhl celé zákop a nikdo jsem a nepotkal až najednou. Asi nemáme v zákopu, oni teďka takhle chodí, jo. Ty vole, ale už to tady padá. Je tu asi číhat. A, jedna špína nalevo, ale toho jsem zabil. Už ho vidím, tyhle. Ale je možný, že začnou chodit další tady nalevo. Taky že jo, ty vole. Ne, seru, to budu tady. Piča. Feedmeister mě tak sreňává, takové chtilů, vole. Feedmeister jeden blbě. Špína majster. Tak, tak. Jak dlouho ještě utočí, jo? Dvě minuty. Pokud nedostanu prodlouženíčku, to by bylo mrzuté. Kurevsky levné. To je blbej zákop. Skutkuje.
Jo, že máme před zákopem tady. Jo, Borec mě zabil granátem, vůbec to není OP, vole. Hajzlo. Granáty jsou špína, to je fakt. Marha! Mě to asi seklo. Asi nebo určitě. Nevím, ale jak si se nespawnuju, jenom čumím vole na celý bojiště, tak já jo, nevím. To tak občas je, ale to je jak kdyby to ubíhalo. Akorát tam není ten čas. Jo, už se spawnuju, no. Kurva. Včera jsem dělal máco šlápka. Se vyplaší. Ty vole, ale tady jich je nalevo skurveně moc. Jenom jsem čekal, když mě to přistane na palici, ty vole. Ale vlevo, chraňte to. Ty vole, zase nás to vole spawnlo tak daleko, vole, za tým. Ještě zbývá jich zabít tým 11 a pak budeme prodloužení. Pokud se nedostanu do zákupu. Což není tak hrozný. Tak ještě 9. Do marhy cigánské. Asi tak. Ty vole marha! To tě jich vběhl do zákopu. Od boku. Vřetý. No, ale artilérie nebo granát. To byla artilérie, tohle bylo velké bum bum. Tak jsem zařval, tu. Ale ten náš tým se už trochu asi odincestnil, protože... Asi to celkem i dáváme občas. To máš pravdu, to možná od incestilo, no uvidíme. Ale furt chodilo zleva. Do prdele. Cože ztrácíme, kucí? Kucí, špinavý. Protože vlevo jich je jak sraček. Vole. Zapíchni o ty šuliny. To je koko. No vidíš, že mu skáče nad hlavo, ale nemůže přerušit loading, aby ho zapíchnul. Zase jsou z boku bojiště. Tohle proseren tenhle zákop, ty vole. Artillery fire, vole. Zakázal bych. Domarhy cigánské. Tak, tak. Levně vyhlížející. Ty tady kempíš na dobrý místě. Oh, Zík. Kurva. Kurva, granát, jebat. A už je to jejich. Už je to jejich, ano, ano. Špíny jedni, marhózní. Ty vole, ty granáty si strčte do prdele, to ještě ani nepřistane, už to mám k sichtě. Prašiviny jedni plesnivý. Majana. Jseš náš synku, co děláš? To nějaký synek marhuje nebo co? Taký náš synek. Všichni do zákopu, chlapci. Do zákopu. Chlapci mají cigáčtí. Ty jaký wapen mají stře? Miky, vole, to je nějaké incest toto. Ale ne, není. Mitvoch. Šaj se kace. Kace Jäger. Špína. Mitvoch. Proč tu čumíš daleko hlem, ty kokote, my tu máme obsazovat, nebrání. To je to píšu, vole. Hlavně, že si nechá a dozačít, vole, od jakýho si retardéra, to je debile. Čumí, vole, daleko hlem, to je píča, vole. To jsem vše, když mu to vím cesta, že čumí daleko hlem, jdem na jednu stranu a do druhé to dostává zádama, vole. What the fuck? To není pravda, vole. Ty děláš prdel. Ne. Vole. Vlevo je to čistý, no, tak uvidíme. Dobrý den. Piča, vypnul jsem to asi. A nebo se mnou... Vyběhne nějaké bochníko. Jenom se mě asi... To je náš. Zlomili bochníčky. Bochníček, je tam bochníček! Jo, já to chytl dozadu. Ale už mám dobrou helmu, už mám kakáč.
A jsou zákopiáši. Taky jsme na 20. level. Ale ne. Nemůžu najít dva. Aha, tak. Špinozník. Teď jsem zabil špinozníčka. Jsme tu tři jak buzny, musíme jít pryč, vole. Rozptýlit. Rozptýlit. Do plynu. Ne, bacha. Tyhle granáty! Granát do piče, granát! Allah. Mě to uvalilo nohu! Hej, to je OP, já jsem už docela daleko, ve. Jako v reálu by ti to taky takhle zřídilo, to je jako, se nebudu tím hádat. Jako zabilo by mě to v reálu, vole, ty střepiny, ale stejně, vole. Tohle je hra do piče. Už si ty granáty strčte do prcky! Ti to střílio, vole, celé zásobník to vystřílio do sebe dva naši, vole, co incestí, vole. Incest garden, ty vole. Člověk jsme čtyři, vole, to. Ach, nebudu to hrát. To je marhovina. Takže to začalo celkem bavit teďka, ty vole, jak se neděje o nějaký extra bullshity. Teďka jsem střelil, vole, Belgičana a dozad, vole, nebo a Britám o toto bylo, vole. Takže můžeš. Dobrý den. To je náš, to je dobrý. To je co, já vám tady hodím artilériu a takhle hezky uteču. To zní jako plán, ne? Píča, tady vši je kulometník. Kluci! Cí. Ty bo, dobře se prolítlo. Jestli tam vlevo bude padat artilerie, tak se nemusíš bát, to bude nespíš moje. A máme jednoho v prostředku. Leze tam, jak kdyby se mu chtělo srat, tam z toho bunkru, co je ten předsun. Jo, já tady teďka jdu kryt, takže. Hele, tam bo, mami, mám pod ním vystřelit. Miki. Zákopu z té boty špino. Ten je z té boty, do něho nestřílí, hlavně do něho nestřílí. Ano, míř na strom, protože to zní jako dobrý plán. Až tu náš, vole. Šteluk Hiles. Čo ti jebe na tu hlavu, debilnu? O, dobře ty. Kde jsi skutej skimpil? Dobrý, tady na málo nábojů, vole, ten Mauser, vole. Na pět. No právě, vole. Buď rád, že nehrajem za Francouze, vole. Musketon nebo Bertier. To je na tři náboje, nemůžeš to přibět po jedným, takže. Celkem o špínu. Dobrý, no. No Francouzi, nevěděli, že budou ustupovat, tak potom to zahodili do piče tu bochačku a... Koupil jsem to. Artiléria. Vůbec se mě nedaří. Ne. To je špína! Ty vole, Borec tady vystřílel asi tři borce nalevo, u nás. No zabila i mě, vole, ani nezamířila. Mrt, mrt, random headshot. Miki ho jde najít, vole, už jde po něm. Tady, vole. Ano, zapichni ho, dobře, ty, dobře. Poprvé, co to Miki úplně nespůrbilo. Pojďte mi mořský krysí, úplně na noži. Dobrý den, dobrý. A oh, hodili jsem čmoudí až. Piče, piče. Půjdu zleva, půjdu zleva. Ne, z toho prostředku. Zleva, jo, zleva taky. Pacha, tam bych moc nechodil. O, oh, nebo takhle. Dobře zoskřesal. Mám s Riášem. Piče. Dělej, nalifruj tam ty náboje. Zde padá propaganda z nebe. Dokonce high explosive propaganda. Čistý. Ale vlevo ne. Už tady zase ty kurvy chodí, jo. Ne tomu úplně vlevo, ale tady v takovým středním levu. Ty marho. Ty vole, jsem se malem zasral. Jsi málem připosral trinky, ty vole. Ale to jsou taky kokotí, on je ty nechal chodit mezi sebou normálně. Tak. Levo, levo, bacha. Tyhle, co to máš za bochačku? Mám zříháš? Jsi náš, bo ti po mě střílí. Co já ti štětko, když jsem po tobě nevystřelil. Vypadá celá přívětivě. Hej, taky ne.
Tady plazíš, ty kreténe. Artilériu, kdyby náhodou nějaká kokota napadlo se sem přijebat. Tyva, je škoda, že nestíhnem. Ale jo, stíhnem ještě útok, tyva, za 4 minuty se to dá obsadit ten zákop. Allah. A jdem na ně, já jsem byl vole v předsunuté línii, to je dobře. Marha plesní, máme tam kulomety. Ty pičo, kulomet! No, to bude asi ten, o kterým se teďka mluvil. Co ty tady? George. Dobrý. Hlavně ne artilériu, hoši, hlavně ne artilériu. To by asi bolelo. Ale já vám to tam teda pošlu, ale asi až za chvilku. Tady docela hovno vidím. Asi, ej, po tobě ty hajzle. Jaká škeblíčka se tam míhla, ale jsem nestihl zaměřit, takže fuck you. Škeblovic, škeblovic, prémí. Hodí. Co tebou? Čáč. Před pikolou, za pikolou nikdo nesmí stát, jinak nebudu hrát. Führ dem Kaiser. Čekaj, něco zařvu. Pět. Tři. Huh. OK, nic moc. Čekaj, ještě něco zkusím. Jedna. Povac. Nejsou dezentýr. Neseš dezert? Ty vole, ale chytnu ne, si pěkně. Ne, on tam byl! Aaaa! Chytnu si to jak profesionál. Do piče, už to tady padá. To je dezentýr. Tyve, kdybych mohl poslat artilériu, to by bylo docela dobrý, jenomže já byl vykouknu a jsou okamžitě bez palice. Což rozhodně o to zájem nemám. Ty špino. Jedem kucí, doufám, že to spawne někde blízko. Zkus se na mě spawnout, jestli to by takhle fungovalo. Do prdele, ne, tak ne. Já jsem se spawnul úplně bez prdeli. Kbín kajnezert. Ty vole, kámo, tak já mám teď daleko asi tak přes 6 km. No, to vidím. To je vyšpiněnost. Jsme předjeli k zákopem, ale nemůžeme se tam dostat do piče, protože oni to tam rání. Já být dezentýr. Ty vole, marha. Bacha, marha, tady padá do piče. A někoho já jsem zkřesal tým. Já jsem dezentýr a přicházím k vám v české země. My jsme dezentýři, odcházíme z Rakouska. Sieg Heil. Ne, to až za pár let potom. Co? Že to až potom, Sieg Heil. Je to půjde v procesu. Zkusíme teda pravo. Já napravo jsou, to prolomíme. Popravu, popravu, komredze. Jdi ty dezentýre, uhní. Máme momentum. Vole, minuta do konca, to je v piči, to už nestíhnem. Se tam prochází ho jak nějaký marhý prašivý. Jsem zabil jednýho dezentýra. A už to tu padá. A nakopu vám koule. Do zad, dobře dá. Nakopu vám koule. Čistím zákopí, jezdí nakopu tu traktory. Tak půl minutka by tam spadla má artilleria. Ale do zákopu se asi nedostanu. Další. Nefatí, to vůbec nefatí, ale jo ty vole, dostal jsem se sem. Ty vole, mě rozsekal jak malý hošiďáka. Ten šel do plné, když tam bylo asi 6 na jedný místě, mě rozsekali, vole. Na fašírku říkáš, jo? Fašírson. A do matky piči. Mlčím s náhle, nejsou na tým zase tak špatně, mrkni na mě. Tyhle to je poprvé, co jsi v plusu, ne? A jsme nejlepší skvada. Ty vole, ale z celé tak když jsme tam mít dva takový dezentýři. Musíme si plácnout. Já mám o 10 bodů víc jak ty ještě dokonce. Hm. Ty jsi plnil moje prašivé rozkazy. Best squad of the match. Most, Peťo! Most hip fire kills. To je prasy. Já jsem druhý. Jakože jsou tak málo efektivní. Nevím, to byla nějaká propaganda. Každopádně tohle byla hra.